Takže jo, tohle je výsledek té ankety. To jsem úplně nečekal. Máme 14, 22, 32, takhle. Vyřešíme to tak, že otevřu tady Ježíška. Po hmatu se mi nepodaří určitě najít svoji 20 stěnku, ale má to jedno, libovolná kostka. Will do. Kde je moje 20 stěnka? Tady je moje 20 stěnka. Tak, když si hodím sudý, tak to bude Skyrim. Když si hodím lichý, tak to bude Elite. Takže, let's roll. A je to, prosím pěkně, 6. Čili je to Skyrim. Bohužel, Pavel, Matěj a Jakub nebudou potěšeni. Zvlášť Pavel, protože vím, že tu hru fakt nemá rád. Ale hej. Je to 6. Tak jo. Čau, čau.